Krajská hospodářská komora Pardubického kraje včera pořádala na letišti v Pardubicích setkání významných exportérů a importérů Pardubického a Královéhradeckého kraje. Na akci se prezentovala také městská společnost letecké služby Hradec Králové. Poskytujeme zázemí firmám, které podnikají v oboru výroby, údržby a opravy letadel a jejich komponentů. Nachází se i u nás vývojové centrum pro turbovrtulové motory. Firmy se zabývají obchodní leteckou dopravou a letovým výcvikem na letišti v Hradci Králové. Cílem této akce bylo navázat obchodní spolupráci mezi firmami těchto krajů po pandemii COVID-19, prezentovat možnosti obou letišť, to znamená letiště Pardubice i Hradec Králové, z hlediska jejich služeb, kapacit a dalšího rozvoje. Jako každé setkání, i toto setkání je rozhodně užitečné, protože Pardubice a Hradec jsou dvě velmi si blízká města a budou-li spolupracovat to v jakékoliv oblasti a v podstatě i v oblasti letectví, tak se domníváme, že to může obě posílit, že jim to přinese něco dobrého a vzájemnou inspiraci pro další spolupráci.